estoy yo, protože ono to má strašně dobře vyrobeno, to je. Mně se ta hra strašně moc líbí, protože jako, víš co, já prostě k tomu přijdu, k tomu počítači a teď říkám, no sakra, musím zase na sim, ne, víte co, a teď něco řeknu. Já vždycky, když začínám natáčet cvíky, tak já vždycky musím kouknout a říkám si, sakra, oni zase něco potřebují, teď říkám. Mě to právě dneska, my jsme se o tom skoro bavili a takhle, říká, jako, Steve, jako prostě to je šílené s těma simkami, ty prostě jako pořád musíš někde klikat, jako ty prostě přijdeš do školy, a nemáš jinou jako možnost. Prostě buď je necháš zemřít, anebo jako prostě se o ně nestaráš a oni umřou, anebo se o ně staráš a ztratíš čas, že? No a proto jako já to natáčím jenom a jako vám něco řeknu. Jenom když já natáčím, tak jako ještě 5 asi minut, nebo 6, 10, asi max, hraju ještě si Mickey a pak jako taky končím a balím. Jako, když já vám to vydám, to video, tak jako já ještě ty simky hraju a pak jako končím. Sharuna in a prep. Kam jsi ty ve? Je ona... jo. Dobrou chuť. Huh? Ajajaj, ten fixu své práce. Tak to bylo jasné, že musíš, že? Protože ono bez peněz jako prostě nezaplatíte tady tento byt. A vlastně tento byt dostal 24 tisíc nebo 24 mega. Já nevím, já už si to nevzpomínám přesně, ale vím, že to stalo hodně. Dost hodně, protože vemte si. Jedna místnost, druhá místnost, třetí místnost, čtvrtá. Dvanáct místností. Jestli se pletu lidi, tak mi to napište, protože mi se zdá, že tady jsou 12 místností. Můžete si to přepočítat a můžete napsat, jo. Jak chápete to lidi, on má být v práci a on tady prvě snídá. No, já mám... Už zas... 82. Bronchi? DZ Bobna. Oh, Zappelnorf. Ah. Não é que se smeje, gente. Vidíme, se to zdá, že to buď řve, anebo tady vidím špatné ty druhé obrazovce. Já nevím, já to nepoznám, jo, takže to tady pozná a ví... A kdo ví, že jako jak to prostě pozná se, že to vám jako jestli to je slabé, napište, protože já to nepoznám moc. Co pak, ro? Co bych mohl koupit? Mě tak napadá, že bychom tady ještě mohli něco koupit, ale já jsem tady chtěl dneska předělat trošku tu místnost. Dobře. Lidi. Uděláme jednu věc. Já chci koupit jednu stěnu do toho pokoje. Je to tady mít celé šedé, jo, lidi, takže jdeme sehnat tu šedou barvu. Vůbec netuším, kde bychom ji sehnali, jo, ale můžeme se tak poptávat. Jo, tady je. Tak, ne, tam ne. Já nechci stavět. Tak rád. Počkej, je to na stěnu? Okay.
Vy děláte srandu? What the fun? Proč mám džuru? To je balkon, anebo nevím. Asi to je balkon, podle mě. No to nejde. Tady nejde, prostě to je nemožné, koukejte, jo, tady to jde, a tady to nejde, prostě tady nevím, jestli by ani šla dát stěna, prostě, bože, ne, tyhle ne. Tady to jde, ale tady to prostě nejde, já nevím proč, jako možná to je kvůli to stídla, že, to se neví, prostě, ale... Tam musíme do stěnu, prostě to nejde, aby tam nebyla stěna. Ne, takhle. Tak. Když se to trošku laglo, nevadí. Jo, ještě tady dá tu stěnu, pardon. Já se omlouvám, jo lidi, ale já jsem teď jako byl trošku v šoku. Omlouvám se vážně, ale já jsem tady jako trošku nevěděl. To je něco jiného. Jo, a ještě kam dáme toho, že? Počkejte, musím to nějak vymyslet. To nějak vymyslet. Tohle by mohlo jít jinam. Kde půjde tady, protože to by nešlo, ale je jedna možnost, ten Gabo by se posunul tu, stůl tady a tady by byl reparátor. Ne, tak ne. Jo, tady to prostě nejde. On to klidně půjde tady. A tady máme jakby našeho zaměstnance, který tady bude, jo, a ještě jak možná to bude pro děti, jako tohle jakby je pro každého. Ale řeknu jednu věc, tady je nejlepší komp, protože tam je, to máte všechny hry, já vám to klidně ukážu, jo. Protože když tady dám play, čekajte, play, tak tady máte skoro různé hry, jo, game, jo, a tady máte všechny hry, tady nejsou hry. Tohle jsou všechno hry a teď tady počítáme. Jo, raz, dva, tři, čtyři, pět. Ne. Pět tady, pardon. A tady teď si koukneme, počkejte, play. Raz, dva, tři, čtyři a pět, tak jo. Počkej, Kaj, co potřebuješ? Spánek, dobře. Kdy přijde ten teď vlastně, on teď přijde do práce, takže to bude ještě vnitř. Kero taky bude do práce. Ona, ale víte co, já udělám jednu věc. Tu máme peněz. Já víte co, já dneska to ušetřím takhle. Ona dneska nepůjde do práce. Jo? Lidi, proč? Protože já nechci z toho důvodu, aby oni se aspoň trošku do sebe, aby se jako trošku do sebe zamilovali, jo, už trošku. Ať jako něco máme aspoň hotové. Ať si to jako prostě dneska zahrá, jako ona jako také rok prostě nemá ani trošku volna. Jo, protože ona má jenom dva dny volna, vole. Což je nic. Nějak středa,
Teda pondělí, úterý, středa, pondělí, úterý, středa, čtvrtý má volno, pátek, sobota, neděle. Jo, prostě pondělí maká, úterý maká, ve čtvrtý maká, teda, jo, ne, pátek maká, sobotu maká a neděli maká, takže takhle. Na STV to, to ani nemůžu, protože tam nejde. Ne, ona dneska prostě nejde do práce. Ne. Ano. Víš co, který... Kterou? Potřebuješ ještě spát třeba. Běž spát, jestli chceš. Jsi takový. Já nechám spát ještě chvilku. Asi to zaslouží, protože ona jako neustále maká, maká, maká. A málo spí. No ty obrazy tohle, jako to je krása vlastně. Já si myslím, že... A ona vlastně, kterou má na to talent, malovat ty obrazy. Počkej, tak zkusím, ne? No tady bychom mohli koupit lepší komp, co si myslíte? Já si myslím, že jo, protože... Ne, zbytečně tady to židlo, tady to, to je jedna. Z toho důvodu, že ono prostě... Takhle, počkejte, já napadu, ještě lepší. Ještě, ještě, ještě. A teď... Hodí. Pečka. A ještě ten důvod. Zajedeme si pro toho kompa a... Otvěra nezajedeme pro toho kompa, ale koupíme ten komp. A pak už... ji necháme malovat. A počkáme na Steamtrixe a budu chvůl jak kdyby kecat prostě a pak už nevím. Kdy ho budeme mít tady tento počítač, kolik potřebujeme level? My potřebujeme level 9. To je kolik tak level 10 a level 9. Hej, a to by nebyl špatný komp, tak myslím, že byl tento a my nevím, kdy máme tady level kompu. Já se kouknu, jo, lidi, ale bylo by to super. To je lepší ještě. Tak, ale teď si kopíme ten komp. Co je dražší? 4000. Ten to je dražší o hodně. Jako level 9, OK. Koukneme, kolikaty máme dev, kolikaty máme level počítačový. Počkejte. Počítače, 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 počítače. Aha. Level 4 maká já teď. Takže počkejte, spočítáme se do level 9. Ještě 5krát musí hrát na tom kompu něco, cokoliv. Ale nevím, kolik má Steven. Koukneme ještě na Steva. To jsou platby, to ne, vaření, ano, oni se do sebe vlastně zamilované, my to si pamatuju, to nechci, vaření, vaření, nechci, nechci. Nevadí. OK, dobře, víme, že maká level 4, což jestli teď někdy, já nevím, do kolika dílů bychom to dali. Aha, ona přijde koupelnu. Tak jako bychom mohli koupit tam ten
kompio na bránku toho dílu třeba možná. Já jsem řekl, že nejde, takže máte banán. A Strudik se vrátil. Vlvočky, Carol, našla se mi nebo? A já se srandu. Aha, ona ještě malo, super. Tam je. Wadida. Jo. Jezero. A vaví. Masky. Naba. Ty už to tak... Kero, co to bude teda? Ono to je strašně těžké jako pochopit, co by to tak mohlo být, že prostě. Já nevím, co by to tady mohlo být. Já nejsem jako člověk, který se zajímá úplně o malování. Já jsem jako člověk spíš, který se zajímá o hry a takové věci, jo. A... No... Prosím, prosím, ne, prosím, aby měl volnost. Prosím, aby měl... Mám práci. Máš... To je pondělí, úterý, středa, středa, ty čtvrtky, tohle pátek a sobotu. On má jenom sobotu volno. Sobotu a pondělí má volno. To je všechno. To nevím, co by to mohlo být, jo, lidi, počkej, já se kouknu zblízka. To bude nějaká příroda, ale já nevím. Prodáme to za stovku, nebo to necháme? Necháme to, to je krásné. My teď nevyhazujeme ty věci, jo, až to budeme prodávat, tak kolik to dáme? 118, 123. Spánek. To je sranda, že je spánek, no. Ne, jestli ve běžce lehnout. To dneska se umije a tracker se umije a pak budete kecat. Suprib. Yanobor, Freenip, Gung Day, Wabi. Hey, Pichkide. Phanosa Labertus, Mame, put a meeting in some people. Yo, Oscar, yo, aha. Bombzoid Dimpish. Ale jako Steve, ona tady za toho přijde a ty spad. Hej. Ne, dneska ne. A vlastně si nebude spát, že? Protože oni nejsou ani jeden. Ona nemá tohle s ním. Ona nemá tohle s ním plné. Kdyby to měla s ním plné, tak oni budou klidně spolu spát, jo? Protože to je jakby kamarádství a to je... láska. Jo, růžová láska, tam to je přátelství zelené. Už to chápu. Už mi to došlo. Kolik je hodin vlastně? Počkej. 15.53, OK. Lidi, nebedí.
budeme pomalečku končit, jo, protože to natahujeme teď to bude tak hodina. Já to pomalečku ukončím, počkám jenom, jestli Kaja půjde spát, Kero, jestli půjde spát nebo nepůjde. Nevím, co budu dělat, ale já se teda... Já se teda pro tento díl pomalečku s vámi rozloučím. Doufám lidi, že se tady tento díl společně zase se mnou užili, protože já si myslím, že se pro další některé díly bychom mohli zkusit. Víte to? Pro příští díl už zkusíme udělat to, aby oni byli spolu. Zkusit, víte co, příště zkusíme dát celé to růžové jako láska a zelené nebo růžové zkusíme dát do příště společně. Uvidí se, v pátek, což je zítra, bych jsem chtěl dát živý přenos, možná budou odpoledne simici, uvidí se, ale rozhodně bude odpoledne Minecraft, čtyřicátý už první díl, což je super, už se blížíme ke 100 pomalečku, což je nádhera, že už to tak, že pořád neustále jako ten Minecraft prostě běží a i ty simici, že prostě jsem od té doby, jako co jsem vlastně, co jsem teda ukončil kanál a zase začal vlastně na tom kanál vlastně můj. Že prostě jedu dál a nevynechávám ty díly, takže já si myslím, že do nějakého toho, nevím, nějakého toho kulatinského dílu to bude asi ta stovka možná někdy. Stovku bychom dali asi, já nevím. Myslím, že do podzimu dalšího. Do listopadu neboli do srpna. Srpna neboli září. Do tohohle září nového. Až bude. Neboli do jarní prázdnin. Lidi, já vůbec netuším, jo, protože jarní prázdniny se blíží. O jarních prázdninách bych jsem chtěl trošku simíky a i Minecraft vydávat dříve, takže jako možná budete mít dvakrát denně simíky a i Minecraft. Uvidí se. Oni se už budu končit pomaličku. OK, pokud se ti video líbilo, hoď like, budu za každý like úplně rád, když to tam hodíš, takže pokud se ti video líbilo, hoď like, pokud nemáš u nás, teda pokud nemáš na mém kanál odběr, tak hoď odběr a pokud bys chtěl více vidět o simíkách, tak najdeš všechno na mém kanálu Stevntix. Já si pro dnešek už loučím moje Facebook stránky Steven, teda Adam Martinček a Messenger Adam Martinček, Skype Stevntix, to už najdete v popisku videa. Já se s váma loučím a kdo by chtěl, tak už se můžete těšit za 2 týdny, za tam ty další 2 týdny, tento týden ne, ale tam ty další 2 týdny už jo. Takže za 2 týdny se těšte na tuto knížku, Steven tak se vrací a já se s váma loučím a čus příště a čau zítra o Minecraftu. Uš.